Ahoj, rád bych vám představil náš projekt Simulační hra Podpora demokracie, tolerance a přeshraniční spolupráce. Stěžejní aktivitou byly projektové týdny pro žáky, které si představíme v našem krátkém videu. Chceme umožnit českým a saským dětem a mládeži spolu strávit čas, navázat přeshraniční kontakty a odbourat předsudky obou stran. Projektové týdny pro žáky byly vždy na 5 dní. Účastnili se jich žáci ze dvou různých škol, jedna škola byla ze Saska a druhá z České republiky. První den jsme se věnovali aktivitám na seznámení účastníků a hráli se seznamovací hry. Pro odbourání jazykových bariér a pro seznámení s kulturou provádíme jazykové animace. Druhý den jsme kladli důraz na posílení týmové spolupráce a pro účastníky byly připraveny teambuildingové aktivity. Také byl naplánován pěší výlet, během kterého se zvládlo zahrát několik dalších her. Třetí den byl pak věnován hraní simulační hry. V té se účastníci stávají pracovníky dvou zcela odlišných reklamních agentur a vymýšlí název, reklamní slogan a logo pro aplikaci na zhotovení domácích úkolů. Své návrhy prezentují před fiktivním zadavatelem a ten rozhodne, který návrh zvítězí. V druhé části dojde ke spojení obou agentur a účastníci jsou nuceni hledat kompromisy, spolupracovat a demokraticky volit nejvhodnější řešení. V druhé fázi hry vzniká reklamní plakát, návrh webových stránek a televizní reklamy. Čtvrtý den pak účastníci prezentují své návrhy a fiktivní zadavatel si vybere vítězný návrh. Po skončení hry provádíme vyhodnocení hry, necháme účastníky vyjádřit své pocity v jednotlivých fázích hry a převedeme nově získané kompetence do praxe. Pomocí scének znázorňujeme jednotlivé situace, jak by to mělo a nemělo vypadat v reálném životě. Nezapomínáme ani na vyplnění volného času, kdy nesmí chybět hudební workshopy, sportovní aktivity, hraní deskových her, táborák a diskotéka. Pátý den už jen sbíráme od účastníků zpětnou vazbu, probíhá velké intenzivní loučení a cesta domů. Simulační hra podporuje a umožňuje účastníkům rozvoj sociálních, komunikativních a interkulturních kompetencí. Aktivity projektu. Dvě školení pro trenéry simulační hry, dva projektové týdny pro učitele, dva projektové týdny pro multiplikátory, tři projektové týdny pro rodiny, 14 projektových týdnů pro žáky a jedna odborná konference. Projekt byl realizován za podpory dotačního programu Evropské unie Program spolupráce Česká republika Sasko 2014 až 2020.